Dobrý den, dámy a pánové, tady v Karlových Varech. Společnost UN 1794 pro vás připravila další porcelánové slavnosti 2025. Ty podzimní se konají v těchto dnech od 5. do 7. září. A my jsme rádi, že jste společně s námi tady. Podzimní porcelánové slavnosti jdou ruku v ruce také s folklorním festivalem v Karlových Varech. Karlovarský folklorní festival slaví 30 let. My vám nabídneme za malou chvíli první hudební programovou chutnávku. Podzimní porcelánové slavnosti 2025 mají své významné partnery a těmi jsou skupina ČES, nadace města Karlovy Vary a Karlovarský kraj. Děkujeme. Thank you.